Alexi, právě si podepsal se Slaví smlouvu, tak jaké jsou ty první pocity? Tak pozitivní, je to další krok v mojí kariéře a obrovsky se těším, až budu moc vyběhnout tady na stadion. Ale na druhou stranu je to taky velký závazek ukázat, že si mě Slávě nevybral náhodou a potvrdit to. Ty jsi ze Slávy odcházel před 2 lety, jak velkou motivací bylo se zase do ní vrátit? Je pravda, že už při odchodu jsem o tom přemýšlel, že by bylo hezký se po čase vrátit a teď tady stojím a určitě příjemný pocity. Odcházel jsi jako stoper i defenzivní záložník, v Teplicích si hrál převážně stopera, jaký Alex Král se vrací? Tak musím říct, že umím odehrát i víc postů právě toho stopera, středního záložníka, hrál jsem i párkrát na bekovi, takže v tomhle si myslím, že je to pro mě i dobře. Už 3. ledna startuje příprava se Slaví, jak se těšíš na dávky trenéra Trpišovského? Jsem na to připravený a rozhodně se těším. Pak začne hned sezóna, ta přestávka je velmi krátká, jak se těšíš na to, až zase vyběhneš v Edenu? Tak jak už jsem říkal, je to obrovská motivace a doufám, že potvrdím to, že mě Slávě koupila a že udělal dobrý krok. A s jakými cíly přicházíš? Rozhodně bych chtěl vyhrát se Sláví titul tuhle sezónu a do budoucna samozřejmě podávat co nejlepší výkony.